Nedělní VIP zprávy budou převážně ve znamení tance. Přeji vám krásný večer. Začneme největší událostí sezóny Plesem v opeře. Již 10. ročník navštívila řada známých osobností. Hvězdou večera byla bondová dívka Tonia Sotiropulu. Ples si nenechali ujít ani Vendula Svobodová, Gábina Partišová nebo Andrea Verešová. A okouzlující Tereza Maxová se spíše než zábavě a tanci věnovala tradičně charitě. A u Plesu v opeře ještě zůstaneme. Jelikož se jedná o jednu z nejprestižnějších událostí roku, dámy si na výběru svých rób a šperků vždy dávají velmi záležet. Která ze známých žen zazářila nejvíce a která naopak u módních specialistů propadla? Kapela Divoký Bill se letos pochlubí nejen 15-letým výročím od svého založení, ale také novou deskou, která vyjde už začátkem dubna, a to s velmi výstižným názvem 15. Žel živé informace na sociálních sítích mohou pěkně vystrašit, jsme vám říkali včera v souvislosti s falešným profilem Miroslava Donutila. A takových falešných profilů našich slavných je na sociálních sítích spousta. Od těch oficiálních je poznáte jen těžko. Jak zjistila kolegyně Markéta Křivánková, jen těch mých neoficiálních stránek najdete na Facebooku skoro 10. A co teprve profily hvězd? Slavná dvojice Kotwald Hložek už zase zpívá pohromadě. Velký hit z 80. let Holky z naší školky si včera zaspívali na Plese v Ústí nad Labem. Na stejném pódiu, i když odděleně, vystoupila mimo jiné i Hana Zagorová. Zda spolu všichni tři ještě někdy opráší třeba slavnou píseň Jinak to nejde, ukáže čas. Spoustě z nás by tím jistě udělali velkou radost. Nedělní VIP zprávy končí. Program na Prima Family pokračuje filmem Let's Dance. Je o dvou mladých lidech a jejich touze proměnit své sny ve skutečnost. Za celý tým se s vámi loučí Ivana Gotová, přeji vám krásný večer a brzy se těším na viděnou.